za tohle to mi zaspíváte každý 3 písničky. Ano? Honzi, slyšel jsi? Dobré. Honzi, každý 3 písničky mi zaspíváte potom. Jestli chceš, můžu dělat tady to auto. Honza, dej šampanský. Co? Dej šampanský. No jo. Šampanský pití. Šamponský pití. Chcou šampus. Šampon. Oni chcou šampon. Co? Oni chcou šampon. Jirko, nechám ti to auto, jestli chceš, za 10. Vyměním za nebo, za sami tak. Jo, ty jsi taky Jirka? Jo. Jo, je i zdražil můj taťka. Hele, počkej, to jsi Jirka? A co bych byl? Já taky ne. Jak myslíš, že se jmenuju? Pavel. Ne. Jirka, ne, asi. Pavel. Jiřo, jak se jmenuje tvůj táta jménem? Zdražil taťkovi. Taťkovi zdražil, no víš to. Taťko. A jak se Honziku jmenuje tvůj taťka jménem? Honzík zdražil. Správně, kde bydlíme? Máme městský 20. Správně, kolikáté patro? Já jsem to řekl. Aha. 6. A do kolikátky jezdíme míři? No, 10. Do 4. Jak se jmenuje brácha Já Jiřo? jsem jednu říčku Jiřo, chtěl sníst, ale Jiřo. najednou mi vypadla. Jiřo, jak se jmenuje tvůj Já jí brácha? mám u sebe. Jiřo, jak se jmenuje tvůj brácha? Tomášek. No teda, vidíš to. Tej se aj na Jak mě. se jmenuje tvůj brácha? Honzík zdražil. Do kolikáté chodíš třídy? Do druhé. Kolik máš pětek? 0. Kolik máš čtyřek? 0. Kolik máš jedniček? Hodně.